Takže já jsem Pavel Stena, já jsem vlastně z herního studia Gold Knights a my pracujeme už přes 3 roky na hře Lost Hero, což já doufám, že některý z vašich čtenářů nebo posluchačů nás už budou znát, protože jsme měli relativně úspěšnou kampaň na startovači. A my vlastně s tady tou hrou jsme, jako je to naše první hra, takže to, co my jsme jako začínali, tak začátky vypadaly jako mnohem hůř. Teď jsme to dost posunuli, myslím si, že ta kvalita té grafiky už jako je docela dobrá. Ta hra je vlastně taková jakoby hodně inspirovaná Dark Souls, ale protože už ty Dark Souls už je jako poměrně stará hra, tak vlastně tam máme jakoby dost nových mechanik. Máme tam ty souboje, které jsou Dark Soulový, ale ta hra je vlastně o tom, že jsi na planetě, kde si přistál, hledáš tam nějaký artefakt a je tam zrovna tam probíhá konflikt jakoby 3 různých ras. A ty během té hry se můžeš přidat k některým těm rasem, máš s nimi jakoby vztahy a podle těch vztahů potom můžeš vlastně ovlivňovat hrozně moc, jak se ten svět bude vyvíjet a bude se měnit. Že ten náš cíl je vlastně udělat jako opravdu živý svět, který se bude vyvíjet, který se bude měnit, který budeš vlastně ovlivňovat tím, co rozhoduješ a ty uvidíš ty následky těch svých činů a zároveň uvidíš i různý hlediska těch konflikt stran v tom konfliktu a uvidíš, že ne. Není to vždycky o tom, že nějaký dobro a zlo ve hře, ale že vlastně jsou 3 různé strany a každá má svoje hledisko a každá dělá vlastně to nejlepší pro svoje přežití. Jo, to je vlastně jakoby cíl toho, co bychom chtěli těm lidem ukázat v té hře. A zároveň jakoby, aby se pobavili, je to RPGčko, takže myslíme si, že to bude jako zábavná hra. Ty rozhodnutí vlastně fungují tak, že ten svět se jednak opravdu fyzicky mění, což ti můžu ukázat, že tam prostě můžeš třeba i rozbíjet kusy toho světa. Například jedna z těch základních jako mechanik, která tam je, že když ty hraješ za tu humanoidní rasu, která se jmenuje Naboru, tak jdeš a potom pročistíš nějaký doly a porazíš tam ty krysáky a potom tam vidíš ty krysy, jak zpátky pracují jako otroci v těch dolech. A když pomůžeš těm krysákům a jakoby přidáš se na tu jejich stranu, tak pak třeba zpětně s těma krysákama dobýváš to Naboru město a zase zotročíš třeba některý ty Naboru. Ten kovář, který tam je, tak pracuje jako otrok, má prostě kouli, je přivázaný a pořád pro tebe kove, ale chová se k tobě velmi nepřátelsky. Jako. A tohle je vlastně to, jak se ten svět mění. Opravdu tam jakoby i přibývají věci, mění se rozložení těch monster. Když seš třeba přátelským vztahu s těma krysákama, tak žádný krysáci na tebe neutočí. Takže můžeš potom třeba projít level bez toho, aby si bojoval. Jo, a takovýhle triky se tam snažíme udělat, aby ta hra byla jako v tomhle směru co nejzajímavější. Ta hra není úplně postavená, jako že bys měl open worldil s nějakou krajinou, aby si tam běhat jak chceš. V tomhle směru to jakoby nemáme udělat, protože my věříme spíš na takovej ten jakoby připravený zážitek, kdy jakoby bojuješ proti tomu game designerovi vlastně, který ti předpřipravil ty levely, které jsou jako nějak postavený, jsou tam různý puzzly a ta hra jakoby v tomhle je směrovaná. On ten jakoby je nějaký celistvý svět, který má, je to vlastně jakoby taková krajina kolem nějakého jezera a ty chodíš kolem dokola, takže vidíš ty levely mezi sebou, to pak je viděno v té hře, že tam vidíš vždycky záběry na ty další levely, ale není to jako otevřený, je to takový jakoby, je to kontrolovaný jakoby svět. Je to prostě levely, který jsou dost, bych řekl, propracovaný a takový jako hodně intenzivní. Že máš různý buildy, takže buď jdeš jakoby těžký build se štítem, který ani rolování neumí, že je blbost, aby si se roloval, když máš prostě velký štít. Takže ten jenom uskakuje a ten je vlastně stavený na takový to, jakoby, že je připravený na to, že přijímá ty rány, relativně ustojí to rozbití a pak hledá to otevřený okno, kdy sekne. Proti tomu můžeš mít třeba kopí, který nemá vůbec žádný štít a tam vlastně, ale je, jakoby má větší dosah. Takže tam to rolování taky úplně už trošku jako používáš, ale nemusíš, tam spíš musíš mít ten odhad, kdy jakoby vodnou, protože máš větší vzdálenost, protože jakmile se dostanou k tobě, tak jsi na tom jako špatně. A pak máš prostě klasickou třeba sekeru, která je jakoby strong weapon a tam jakoby to rolování zase jakoby použiješ, protože se prostě snažíš dostat za něj a seknout ho. A zase záleží na jednotce, některé jednotky třeba se štítama, tam se to rolování vyplatí, u jiných zase ne. Tady to je vlastně začátek té hry, kde vlastně tady vidíš jakoby na začátku
proběhne někdo. A to už je vlastně takový ta zkušenost, že vlastně je takový připravit. Tady zase se snažíme naučit ty hráče, aby si všímali toho prostředí. Tady když vidí tu mrtvolu, tak si může vzít k tomu štít. Takže už potom je to pro ně daleko snažší ty souboje. Na začátku tady jdeš nějakýma trubkama, kde řekli, věřím tomu, že ty lidi pochopí, že tady vlastně ty krysáci pronikli do té pevnosti. Dobili ty náboru, který vlastně v té pevnosti žijou. Tak, ale to je takový jako trošku Dark Souls, prostě souboje. Další. Máme tam takhle rolování. Co je žlutý kolem dokola té obrazovky, vlastně jakoby nízká stamina. Že i vidí, že když já jsem měl nízkou staminu, tak ta moje damage byla mnohem menší. Takže my neděláme to, že bychom tě blokovali, když máš málo staminy, ale prostě jsi pomalejší a nevyplatí se ti to, ale musíš si to hlídat. Nejlepší meč. Můžu se jí oblíkat, že když se vezmu tohle, tak je vidět, jak se ta postava změní. Tady vlastně přichází jako první větší cutscéna. Tady vidíš nějaký lord, jakoby mrtvolu těch naboru. Tady to je jakoby příprava na to, že tam bude nějaký boss fight asi. Ale nebude ještě hned. Pokud to bude trvat, jako když se k němu dostane. Ale víš, že tam je někde v podzemí. Co bych jako chtěl, aby ty lidi u té hry přemýšleli, aby se jako všímali ty věcí kolem sebe. A tě jako by se snažili naučit, že máš skákat. Používat štít. Že ten štít funguje na všechny střelecké jednotky. 100%. Tady vlastně si otevřeš cestu z těch stop. A tady máš takový jakoby první interaktivní prvek, kde si vlastně otevřeš bránu a od toho okamžiku už vlastně nemusíš chodit těma stokama, ale vlastně tady odtud si přišel. No a tady začíná vlastně ta ukázka toho, co jsem říkal, že to je vlastně živý svět, kde vidíš, jak spolu vlastně ty rasy jsou v konfliktu. Vidíš, jak spolu prostě bojujou, ale oni nesnášejí tebe, takže po každý vyhraje jakoby někdo jiný, je to, tohle to je jakoby na náhodě, ale v okamžiku, kdy tě spatřejí, tak jdou i po tobě, takže musíš dávat bacha. Tady ten týpek třeba s tou palicí je velmi, velmi nepříjemný. On má on jakoby otevřený, on je zraněný z toho souboje, takže vlastně jakoby nedá ti takovou damage, takže potom je dorazit není tak těžký, ale je jich tady víc. No a potom vlastně v té hře, to ti chci ukázat, třeba takovýhle prvky, kdy já vlastně jakoby jeden z úkolů, který, když potom postupně potkáš ty NPCčka, zjistíš, že by se vlastně chtěl dostat dovnitř tady toho hradu, ale na to jsou dvě cesty. Jedna možnost je, že si koupíš klíč od nějakého tady chlapíka a druhá možnost je, že by si mohl tady podívat a všimneš si, že třeba tady něco rozbitýho, tady máš nějaký dělo, tamhle stojí nějaký týpek. Tenhle je teda trošku těžší. Dobrý, teď vlastně mám koule dělový, vezmu kouly. Odnesu ji do kalonu, nabiju ho. A tato většina lidí jakoby přišla. Vlastně si vystřelil tu kouli a teď si tě tady takhle rozbil kus toho levelu a ty vlastně můžeš teď jít dolů. A když se proběješ tou věží, tak se vlastně dostaneš do toho hradu. A tohle je jakoby vlastně ten princip té hry. Že pak jsou tady jakoby ty NPCčka, že si můžeš doběhnout sem. Tady máš vlastně nějaký NPCčko, který si s tebou povídá. A ty vlastně těma dialogama otvíráš další možnosti. Si promluvíš o něm. Teď si ti otevřeli další možnosti podle toho, co ti řekl. Máš tady nějaký quest, ten je indikovaný. On ti tady prostě řekne. A jakoby ty NPCčka jsou takový, že vlastně, co my jsme se snažili, aby ten svět byl co nejvíc živej. Takže každý jakoby zase má svoje vlastní hledisko na ty věci, co se staly. Tenhle byl třeba jakoby přítel toho lorda, který tady na této pevnosti jakoby vládnul. Je tam teď nějaký guvernér, s kterým mluvíš, tak zase říká, že byl slabý.
A vyplatí se to sledovat, vyplatí to číst, protože se dovíš, co se tam vlastně stalo, proč se tam stalo, kde je vlastně nějaký boss fight a takový věci. Jo. Takhle to je udělané. To nás je teďkon 10 ve studiu a věříme nebo doufáme, že se nám to bude začít dodělat do roka. Za rok bychom chtěli s tou hrou věc. Je možný, že se to ještě změní, že já samozřejmě jako game designer mám jako určitý plány a teď je o to, co dokážem zrealizovat. Já bych si jako představoval, že tam bude poměrně dost jako funkcí a věcí udělaných, ale samozřejmě může tomu realisticky zase, co dokážem vyrobit, jako na co budeme mít peníze. Takže myslíme si, že za rok to bude.